Tak zdravíčko přátelé, Dick si Rebel zdraví opět ze Šumavy a jak jsem sliboval, bude tady rozbalovačka Pacific Adrenalin a jeden mrzácký balíček Pacific Dynegon. Pojďte na to. Tak pojďme na ten malinký balíček, jak vidíte mrzácký, jsou tam tři karty, ale to je fakt hodně úzký. Tak se necháme překvapit, co tam bude. Michal, Michael Peka, ale slepenka, Brian Berard, tyhle ty karty jsou v každém balíčku, pokud se nemýlím. A Mike Modano, slabota, ale tak co, zkusil jsem to. Takže Brian Berard, a teď jdeme na ty adrenaliny. Takže to je ten krásný box. Jersey autograph rookies, 24 balíčků. Celkem tam je 225 karet. A tady jsou potom, co můžeme najít, nějaký inzerty, potom se nedofotím, dám zvlášť. Takže jo, pojďme na to. Čtyři balíčků. Bude to maraton, ale nebudeme to rozbalovat celý. Nedá se to, máme jinou práci. Na tom balíčku Ottawa, Colorado, Goldman je tady Philadelphia, Detroit, Dallas, Pittsburgh. Uvidíme, jestli tam bude ještě něco dál, takže já se začnu jako první. A mám zase na pomoc dneska Terku, že to rozbalila všechny. Takže Míla Hanělička, powerplay, to už jsem říkal v minulém videu. To mám samozřejmě, ale nevadí, já sbírám. Ale takový limit, no, ale nic moc, 252 z 984. Ale aspoň nějaký limit. Super. Takže co je tady, powerplay, zase Hašek, ten půjde pryč, to už mám, ale Radek Bong. Shane Sullivan a Brandon Morrison. Každopádně děkuji. Vyvinina Bobkov, Patrick Eliáš, ale tohleto inzertku, tam už mám víc hráčů. Tam je Martina Havláta. Takže inzertka nějaká, Adam Denmarsh, Jeff O'Neill a Jeff Halpern. Děkuji, ukaž powerplay, Justin Trudeau, toho mám. Jason Arnott. Lubomír Sekeráš, dobrý. Petr Forsberg, samozřejmě toho už mám. A Gary Roberts, Mike Dunham. A Roman Čotmárek, pěkná fotka, pěkná. Owen Nolan, Damian Rhodes, Romana. A zase ten World Beaters. Ale jo, John Leclerc, taky krásný jméno. Lungo, OK. A jedeme řadovky. Martin Havlát a Luongo tentokrát na řadovce. Steve Shields mám a Vincent de Cavalier. Ed Belfour, supermeno. A jedeme. Mark Messier, pěkný. Brian Smolinski, samý známý jména. Hold. To byla doba, kdy ještě prostě si hráč to jméno prostě nějakým způsobem udržoval a byl v hlavách lidí, no. Teď jako, jak jsem viděl jedno video na rozbalování, říkal jeden pán, že je těžký vyjmenovat 20 hokejistů úplně bez problému, který by něco znamenal. Trevorky, dobrý, ve Floridě. Laňkou. Hele, řadovka Haška. Tomas Kallio. Mike Ritchie. Steve Shields, to už jsem snad dneska viděl. Wade Redden. Ryan Smith, Chris Drury za Colorado, dobrý. A Mats Sundin. Powerplayky už snad budou skoro všechny. A Irbe, to mám snad 100krát. Každopádně, kdyby někdo chtěl, tak není problém, jo? Můžete se ozvat a není problém prodat golmany nebo nějaký řadovky, pokud je sbíráte tyhle ty karty a chybějí vám. Mark Recchi. A zase Chris Lightning, Ed Belfour. To není vůbec špatný inzertek. Tankvej a Hoglund, ten Cloutier. Claude Lemieux, ale Brad Hall, super. A Sergej Fedorov a Roman Turek.
Mario, pěkný. Škoda, že není na inzertu. Ty jo, ale pozor. Martin Žilina. Adam Oates. Ale tady je Kevin Weeks. Tady můžete vidět krásný limitu 1262. Tak dobrý, tohle je moc pěkný. Zase powerplay, ale Mary Fernandez, ty kráso. Brent Johnson. Tenhle ten inzeretek tam bývá taky, ale pozor, autentik. Dres Mario Lemieux, přátelé. Tohle je něco. Mario Lemieux a jeho dres na inzertu. Já myslím, že vítěz bere vše, jak se říká. Tak a po menších orgích. Stewart s Matsundin, to už máme. Klasika powerplayky. Vontagnat, Luke Robitaille. Anson Carter. Marty McInnis. A Fredrik Modin. Jose Theodore. Ale Robert Lang, bomba. Mike Modano. Bill Guerin. A Joe Juno. Tommy Salo. Pěkná. Zase nějaký dres. Tak pozor, tak jeden. Brandon Morrison. Ještě by tam tak byl Grecky. Nebo Jarda v dresu. To bylo asi úplně jako nejvíc. Jason Ellison. Ale Jardu už jsem viděl, že tam není. Powerplay. Tak se odlep. Alexej Kovaliv. Sakra, škoda, to není ten Ilja Kovalčuk podepsaný. A v dresu máme Alexej Žamnov. Tak myslím, že jako velmi úspěšný box. Alexej Žamnov v dresu. Patrick Lalim. Ty dole už jsou docela teda slepený. Tommy Salo, to je pěkná řadovka. Ale ruky. React, nebo teď nevím, co to přesně je. Christopher Kolanos za Phoenix. Sergej Samsonov. A Florida. Valery Bure. Takže Henrik. Hele, řadovka Alexej Žamnov. Patrick Rová, powerplay, to je pěkná, tu nemám. Chris Pronger, Scott Walker. Takže Johan Hedberg. Rookie report, to je, už vím. Johan Hedberg, ale rookie report. Jo, to je jako, musím říct, to je fakt box. Ten se opravdu snad i zaplatil. Uvidím, kolik tu bude mít cenu ten Mario. Ale Mária prostě nedám. Rookie report, Johan Hedberg, super. Jason Arnott. Luke Robitaille, to už jsme jednou měli. A Jeremy Ginla. Takže přátelé, poslední balíček. Už tam se nic nečeká, myslím, že štěstí jsme si vyčerpali. Byron Defoe. Ale ještě tady máme Mariana Gáboríka. Ale pěkný, můžu říct, že Gáboríka. Mariana jsem si vytáhnul předevčírem na artefaktech. Ne těch nových, co vyšly, ale ta sezona předtím, 21-22, s podpisovkou. Přímo od něho jako hard sign podpis, prostě bomba. Ed Belfour. A Tony Emonty, Petr Bondra. Takže přátelé, když si nebyl zdraví ze Šumavy a pohledem na Mária Lemieux se loučím. Mario Lemieux zdraví, taky ze Šumavy. Čus.